Vaty. Ten bajk se točí líp než sluníčko. Tam vaty. Teď to musí vatit. Už tam pípli. A kalibrovat. Neuchází. Tak jdem do toho. No buď a nebo no. Buď to do ní nebo po ní. Jo? Ucházel nám bezduš kolem ventilu. Tak, zdravíme. Dneska jsme na vás dva. Ahoj. Jede taky. Takže, vidíte bajky, jedeme na bajkách. A když to dobře dopadne skrz počasí, a teď malinko otočím kameru, protože na horách to zase vypadá všechno bůh ví jak, to my nikdy tady dole neodhadneme. No, někdy odhadneme, někdy ne. Takže, jedeme teď vlastně do Vápené, obec Vápená, to je ta pod tím pomezím. A už nepojedeme vlevo na to pomezí, jak furt tam jezdí, mají na silničce, po silnici, vlevo se jezdí po tom bajku, to už tam nějaký video taky je. Ale dáme se doprava a budeme stoupat, až nastoupáme vlastně, jak je ten lom, to zpracování toho Vápence, tak my vjedeme v podstatě na úrovni dobývacího prostoru, tam, kde je těžba. Takže nad tím, hodně vysoko nad tím, tam je snad převýšení od té těžby skoro 200 metrů. Tam vyjedeme a budeme se dávat směr Horní Lipová, sjedeme si dolů, jak se to tam jmenuje, penzionu Smrku, že? Tam sjedeme dolů a pojedeme na Lesní Bary. Já věřím tomu, že teď, jak bylo to počasí a to, že to nějaký turista mohl vzdát, protože tady fakt jako jsme přemýšleli, že si uvaříme čaj, zatopíme v krbu, lehneme si pod deku a budeme si užívat prázdnin. Jo? Léta. No, takže věřím tomu, že někomu to nemuselo sedět, by tam mohlo být méně lidí. Podíváme se na Lesní Bar, no a pak budeme pokračovat dál, takže trošku takové bajkové turistiky tady po Jeseníkách vlastně, a tam to jsou Jeseníky už, jo? Rychleby. To je hranice Rychleb, tam ta část. Asi jo. No, uvidíme. Jo? Takže borci, holky, kluci, jdem na to. Ještě palce, ať to přežijem, že jo? Už nad Vápenou. Máme to nějaký 6 kiláků nahoru. Nevím, co je bráno jako 6, kde bude hrana, uvidíme. Jinak jsem dal včera na kanál takový krátký video, jsem vyštrachal ještě v komplu pravěk, kdy jsem jezdil na Kanošovi Cannondaleu Scalpel SE, že tohle to, co mám, to už je jenom Scalpel, tam ještě taková ta jednonoha, ta starší, tady je Očo. A mimo jiné mě přímo na tom modelu praskl rám, ale pozor, do týdne jsem měl jiný kolo. V podstatě rám nové, všechno, kluci všechno přeskládali. Takže Cannondale opravdu plní to, co uvádí, úplně bez diskuze. Nikdo neřešil proč, co, jak, prostě to prasklo, hotovo. Prasklo mě to kolem zadní stavby, kolem uložení čepů. No a to podstatné, proč o tom mluvím, je to, že když tak na to video mrkněte, tam je takovej nástřel toho, jaké tady máme podzimy. A přímo to, co tam jedu, tak to už byl fakt listopad nebo něco, jo? Takový marast, mlhy, jo, někdy je to fakt dobrodružný, že někdy jedeš a neodhadneš čas, kdy se stmívá a přijede do toho mlha, říkám, tam chodí i ptáci pěšky, jo. Ale někdy je to zas tak,
Je to všechno tak krásně zbarvený. Takový luxus. To tě fakt baví. A i závody se v tom jezdili. A je krásný počasí. Prostě azuro. Sice když je tady azuro, už na podzim a v zimě, tak většinou mrzne. Ale to nevadí. Technika funguje a pak je to o solidním oblečení. A... Takže doporučuji, když tak se na to mrkněte. A můžeme se, já se teda na to, já jsem chtěl říct, můžeme se na to těšit, ale já se na to vůbec netěším, jo. Protože... Když se na něco těšíme, tak to nevíde. No, ale známe tady víc Loňsko, jo. To je jako v říjnu normálně už na tvrdo topení a jedem, jako jo. A z toho vlastně rok předtím, nebo kdy, dva, nebo před covidem to bylo ještě, že? Před tím šílenstvím. Tak jsem normálně byl na Silvestra, nebo kdy to bylo, tak nějak v tom období těch svátků, jsem byl na bajku na pradědu. Podotýkám ne na sněhu. To bylo snad poprvé v historii, kdy praděd v tomto měsíci neměl sníh. Jinak to asi všichni víte, Praděd má průměrnou teplotu 1 stupeň roční. Takže tam je fakt jako furt zima, no ale... Tak, do skecání, za chvilku vyjíždíme do terénu. Tady jedeme 12 stojky, 13. Další. Tady je všechno do kopce. A nebo dolů. První hrana po 10 kilometrech pod výjezdu máme nastoupaných 380 metrů, je skoro 400, když to vemu až navrch tady na tu hranu. A co chci říct, mám úžasnou Ivanku moju, protože ona i takovýhle věci jezdí. Remca. I někdy, jo, ale... My máme takovou dohodu, to už jsem říkal, že každý si to jedem za svý, podle svýho, co jak si chcu, je, když si chci trošku dát do těla, tak si to vydupnu. A vždycky jsme se domluvili, že na sebe čekáme na hraně toho kopce, a nebo když chcu, tak se pro ní nebo za ní vracím. A je to skvělý, hoši. Když máš doma manželku, skvělou ženskou a ještě parťačku na kolo, která se s tím taky kolikrát nemaže. Já říkám, někdy mrčí, že se jí nechce. Ona je taková, že v tréninku si to tak nějak, ona jeho jezdí hodně silově a říkám, to není možný, jako. Ona jede tak pomalu a to. A pak jí řekneš, na závodě ona uvidí startovní číslo a povel start, jí z červené oči a už to jede. A šrot. Pořád. 170, 175 tepí a furt to tam buší. Je dobrá. Větší hrana, placka. Tak já se za ní vrátím. Dám si to ještě jednou. I tak na 10 kilometrech 406 metrů, jo, pro představu. Dobrý den, paní. Jedu, já vím. Jedu. Ona vždycky nahlásí, jedu. Ještě 700 metrů výstup, jakože vzdálenost a převýšení 34, to už nic není. Kopeček, kopeček. Ahojte. Ahojte. To je mazec, co? Nevím, jestli ta kamera dokáže vzít to, co vidím já, ale
Je to nádhera. To jsou ty naše lesy. Ještě jdeme dál. A nejkrásnější, nebo další krásný takový věc krásná je na tom to, že tady skoro nikoho nepotkáš. To je takovej ty bohem zapomenutý kraj. Hele, a nikomu to neříkej. To říkám vždycky každým. Kdo to odhalí, tak nikomu to neříkej. Tak, máme tady zase normální bajkeřinu na kole lesním, jak já říkám. Takové přejezd. Zakufrovali, protože jsme přejeli jednu spojovačku. To tady musíme prohučet lesem, ale je to cesta, je tady nějaká cesta, tady je, tak je to dobrý. No, ty brzo. Dobrý. Oh. Kořeny, ups, ups. Dobrý. Je stojka, jak prase. Dobrý. Už jsme na cestě. Jeli z lesa. To je taková spojka. To už je modrá, už je značen. Tak přátelé, my jsme takoví experti, jako domácí, že jsme minuli jsme odbočku, protože jsme kecali, nebo já nevím, co jsme tam dělali, to bylo na tom placu. Mělo být takhle, na Lipovou. A my jakože veselé dál, jedeme si nahoru, jo, že vystoupáme nad lom. Padlačku, jo. My jsme podle rozcestníku, tak jsme vlastně 2 kilometry od smrku, od hraničníku. To je směrem na Paprsek a tam, jak jsme jeli ty, jak se to jmenovalo? Dvě kopy. Ne, dvě kopy taky, ale ten závod. Kraličák. Ten Kraličák. A útul na Matez vlastně je kilometr, a nebo 4 kiláky po Modré dolů je na Horní Lipovou. Takže my jsme to změnili, nepojedeme tam, a jak jsem to říkal na začátku, my už to dáme k tomu Matesovi, aby jsme tam pak nemuseli šlapat nahoru, a sjedeme vlastně k těmu lesnímu baru. My pojedeme Horním barem, tam je Horní lesní bar, ale ten bývá prázdný. Sjedeme k lesnímu a pojedeme to vlastně naopak, že pojedeme pak tam a přes Lipovou a tam a pak jako zase to, jak jsme to chtěli. Prostě to otočíme, no, to je celý. Jo. Jsme takový borci, že? Co? No, vám chce něco říct? Nechci. Nechce? Ukaž, co máš dobrýho. Od Penka řekni, co to je? Tady ten. My to baštíme. Jak se to jmenuje správně? Teda, jak tomu říkáš? Nevím, sojový suk. Sojový suk? Jak byli, že prej dřív sojový suky. A je to dobrý, že? Mhm, moc. Chceš? Nechceš. To je dobře. No. A fakt to funguje jako jídlo na trati, traťovka perfektní. Tak jo, tak zatím ahoj. My jedeme dál. Světlo na konci tunelu. Tady máme kousek fakt pěšo. Že oni vždycky ty kamery to nebemo, ale to je problém vylézt tady pěšky. A kopec jak prase. Tady už vyjíždíme. Tomu se říká útulna u Matesa. To je pod smrkem. Kdo to zná? Nahoru je smrk. My pojedeme doleva na Lipovou, na ty bary. Doprava je to na Žulovou. Tak to jsem netušila.
Palba, jo. To držel na nohách, sedlovku dolů. Tady Iva právě už je u toho, od toho bývalého horního baru. Takhle to tady vypadalo. Tady se vždycky chladilo nějaký pivo, nějaký pití. Tady je takhle stoleček, ale jak říkám, teď tady není nic. A v podstatě nepamatuju, že by bylo. Kdysi v létě tady cosi bylo, nějakých pár. Teďko jedeme k tomu spodku. Jo, tady je nový koberec. To jsou šílenci. Svůj baru. Jaká, takhle to tady vypadá. Dobrý den. No. To je taková cedulka, co se v lese nedělá. Bav na ptáčky, cigára, pískání, vlaní, odhazování petek, šlapání na cokoliv, živýho i neživýho, kopání do hub. Dobrý, náhodou pro děti dobrý. Jo, takže takhle to tady vypadá. Dívejte, je to klecháčku. Takhle to tady vypadá. Za 250 Kč. Můžete si koupit klecháček za 250 Kč. Ale to nehezké bude. Krásné. A tady mají napsáno, zdarma si můžeš vzít magnetku. No. Ten je fakt hezký, jo. Jo. Tady je i tričko. Cukrovinky. Když jsi tady měli i trubičky. No. Zimně tady normálně si můžeš rozdělat oheň. Tady, si můžeš uřát kafe, tady bývají lednice. Tady je. S klobásama. Seznam alergenů. No. Tady máš vařič. Uděláš si čaj, cokoliv. Tady jsou ty čaje, všude jsou napsané ceny. A jestli to zbaštíš, tady jak patří ten potok, je slyšet, jak je takhle ze zhora. Ukážu, tady mají pití, udělané přírodní chlazení, veškerého pití, zase cenovka. Tady včas si našla špekáčky. Já bych si jako dala. Je, tady mají lednicu. Já jsem říkala, že tady bývají lednice, ale mi chudá schovali, no. Lednica. Tady je lednice. Tady ještě v tom je chlazené. A tady jsou prostě špekáčky. Tady je hořčice. Klobása, špekáček. Klobása za 60, špekáček za 40. Všechno tady je. Takže takhle vypadá. Takhle vypadá nad Lipovou lesní bar. Je to nádhera. Tady jsou pohlednice. Přátelé, tak Ivča se rozhodla, že si jde udělat buřta. Co si dáváš? To je klobása nebo špekáček? To je klobása, ne? Klobása. Pozor, tak aby jsi věděla cenu. Chlapi, jak je to tady s těma tyčkama na to? Jo, tam jsou. Oni tady... Já jsem myslel, že jsme si to měli vzít sebou od nich. Ze spod, ne? Na kolo, no. Je tady, tady kdysi bylo celý kolo. Jo, a tady je takhle. V roce 2011 to se opravdu stalo. Nebyl to břídil, ale brzdy neseřídil. Jo, přežil. Nezabil se. A vy jste to udělali chytře, vy jste to dali na dvě půlky. Doufám, že to vidíš prasku. Tak takhle to chodí. Na bajku a už do sebe robím buřta. Že? Že to je brudka. Říkali, že jsme rádi, že zase, že jdem do nějakého kopce. Tady to známe.
že tady se jel závod kdysi, které už se nejezdí, se jmenovalo Hornolipovská třicítka, nebo čtyřicítka, teď nevím už. Ale jsme rádi, že jdeme do kopce, že se zahřejem, protože opravdu v lese 13 stupňů. No, neskutečný kopec. Dupej. Tady je to navrch dolů, v takových vlnách nádherných. Jsme nad Horní Lipovou. Tady to je vidět. On ten dobývák je vlastně ještě tady. Takhle. Tam v té stěně jsou taky. Jako, já vím, no, je to v přírodě, ale já nevím, no, my už jsme si na to zvykli tady. Oni tak nějak... Tady patří, ale k tomu kraji, jako tady se těžilo od jak živa. Tady se těžilo od jak živa, přesně tak, takže oni zaměstnávají hafo lidí. Prostě nejprve byl kámen a pak byl jeseníček. No. A oni v celku opravdu tady investovali nemalý peníze v řádově, jak jsem říkal, to je v miliardách. Na to, aby oni to tady tak nějak fakt nezatěžujou, to prostředí. Oni to dělají opravdu citlivě, je vidět, no. Tady jede nějaký... Chlapi, tady nejde být na nervy, jako. Tady tě ta zelená tak uklidní, jak nikdy. Jivi. Tak, Ivča. Ivča už se nechce drkocat terénu. A to já zase jo, protože ona někdy, když toho má hodně, tak už si chce dát asfaltovku na pohodu. A já zas jsem antiasfaltovej na bykovi. Takže volím tady tuhle formu, pak se dole potkáme. To je právě skvělý, že se vždycky domluvíme a není problém. Vždycky od kámošů babi mrčí, ale... Ej, mě necháš samotnou a to... O, tyhle, tam to bylo měkký. Málem šel, ale dobrý. Já bude 30, já vyjedu možná tady první. Tady známe taky takovou zkratku. Je to sice delší a horší cesta, ale bylo to hezčí zase. Páni a dámy, my to máme za sebou, no za sebou v podstatě, jo. Už máme jenom krátkej dojezd tady domů, pojedeme lesem. No spíš lesem, louky, lesy, lány, spíš ty louky teď. Dali jsme nějakou 40 za 2 hodiny 20 minut, žádný rychlostní vložky, viděli jste to. A je to zase ukázka kus Rychlebský hor, jo. Pozor, ne, všechno je jeseník. Toto opravdu byla celá část Rychleb. A jak jsem říkal, nikdo tady není a nikomu to neříkejte, jo. Že? Mm-hmm. Jinak protože to víme, že jeseník je to. Takže doufám, že se to líbilo. A budu rád za odběr, my oba. A jak jsem říkal, pak to oslavíme. Prostě skočíme na ten, jak my říkáme, jak se říká v Brně, skočíme do štatlu na hrnec, jako jo. Dáme si škopěk a uvidíme. Jinak tady pivo máme v jeseníku taky, jo? Tady máme pivovar, že jo? Mm-hmm. A dělají dobrý pivo, takový hustý. Jako, jo? A tak... i v Ostružné je pivovar. A i v Ostružné je pivovar. Cestář. Tady to, hoši, tady to teče všude normálně. Jo? Tak, a čusovka. To bychom se mohli taky jet podívat. Nebo? No, jestli vidíte, to už mě zase tahá do hospody. Jo? Mm-hmm. Takovou já mám úžasnou babu. Takže... To takže mějte se fanfárově a jezděte bezpečně. Tak ahoj. Já vždycky říkám čau.
to řešíš. Ups. A pak na tom